No som tam, kde sú tie bicykla. Poď mi, na ktorú stranu mám ísť. Ku tým milič na tým choď. Tu je veľký les, takže to je jedno. V furtě slyším, Petře, na tý štyrkolce. Ja sa blížim k tobě, objíždím tě. Jo. Poviem ti, súradnice. Idem ti naproti. 102, 113. Ja som zomrel, nemám nič. Hele, a já jsem fakt žádný zvuk neslyšel a ty jsi byl ode mě, já nevím, 100 metrů. OK, tak to jsem asi paranoidní už. Já jsem na té križovatky. A kdyby po tobě někdo kosil, tak podle mě by to muselo být spíš jakoby z jihu, jak jsi přijel. OK. Hele, blížím se pořád k tobě, ale nevím, kde jsem. Vidíš, mám stát na té križovatky. Hej. Stoj. Hoši, ono je jenom. Hele, Petře, doleva, musíš určitě doleva a tady jak jsou ty stromy k tomu lesu prostě. Nový pače, hej. Já už tě neslyším vůbec motor, takže. Jo. Nestěhujte ten pažvar. Ale ba, musí, já jsem musel stěhnout. Zaspomněj, kdo ty vole, je to fakt hráč. SDčka, jeď. Ty vole, má tlumič. Je někde blízko, jo, slyším ho. Normálně jeď, prdele. Zase, ty vole, snajpera. Do prdele. To není snajpera, jo. Tady někde mám. Kurva, pořád po mě střílí. Ten týpek je někde blízko, ty vole. Ale já jedu na jich, já jedu prostě pořád na jich. Pořád po mě střílí hlavně. Ty vole, on musí být někde vedle do mě prdele. Tady. Prdele, hele, fakt, někde tam je. Už jsem ho viděl, teďka za stromem. Pořád po mě střílí, pořád. To bude za ten lumak, ne? Jakým bugem, ty. Co to je za magora? Já jedu zpátky na Starý Sobot po silnici, abych mu ujel. A já se tam pak potřebuji zabandážovat taky. Ty králo! Kosí po mě sniper. No, ty vole. Ty mám píčo. Bicykel, dobré. To je. No pome. Ideme tam. Do prdele. Hele, já nevím, jestli... No, to ty vole. Tak to je v prdeli, jako. Já nevím totiž, kde je ten sniper. Já vím, kde je ten, co byl s M4, ale nevím, kde je sniper. Vidíš, mám marku na tu križovatku. Hej, počkej, pozerám trasu. Ideme cez Moglievku a Vyšno je... Nie, ideme cez tu druhé. Vieš cestu, dobre, tak vedieš. Som na križovatku. To mne to ťaha 10 kB za sekundu, to nie je normálne. A mne tu na tým spiku je v čete, je odkaz, kde mi... Ale ja ho vidím, jo. Jedu smerem na Korku a takovýhle typerné lokace po silnici. Ty myslíš, že už to jsou oni? To ne. Já fakt nevím, to není možný, ty vole. To spíš nás předtím někdo slyšel prostě. Ze všech. Jde výsadok už. Já jsem byl moc zbrklej, měl jsem si počkat, až budu mít... On se mi zrovna hejbl, totiž ten hajzl. Ne. Jakže si tak rychlejší jak já? Shift. Aha. Jsem nevěděl. No nejhorší je, že nevím, kde je ten sniper, ty vole. Jeden měl určitě tlumage M4. Jo, ten měl, toho jsem právě viděl, potom jsem kosil, on byl kousek ode mě. A on byl přesně za stromem právě. Kuba, tak nám povedz přibližně, kde máme vystoupit a my jich nějak obídeme. Aby jsme nad Novým Soborem. Jasné. Tak my jich nějak tam obklučíme. Mančo, já nevidím nikde v chatě. Pošlete mu to někdo teraz. Já jsem debil, já jsem mu tam měl hodit ten granát, mě to nenapadlo. On byl kousek ode mě, tyhle. V alfa skvatke. Pardon. No však pozerám. Vidím tam fotky na mu, ne, toto z týmu. Letická pošta. Toto snad není možné. Dám znovu. Dobre. Chvilku počkáte, přiběhnu tam zhruba sekerou. My sme približne 10 minút odtiaľ na bicykloch, možno 5.
Ale hlavně bacha, jo, jak říkám, jsou tam asi dva. A kde přibližně asi? Je tam sniper a týpek s tlumičem. Já nemám žádnou zbraň, takže tak manovar. No veď proto jdeš první. Aha. Hele, já vidím, ale to je asi mrtvola. Ale počkej, ty jsi neměl batoh, ne? Ne, neměl. Tak já do toho ležícího těla zkusím vystřelit, ale mě přijde, že to je mrtvola. Opatrně, hlavně to potvrď. Já do toho vystřelím snajpu a uteču zas kousek dál, víš co. Jinak já jsem se čtyřkolkou zaparkoval někde nad górkou. Jo, počkej, to je asi jedna z těch mrtvol, to musí být. Krvácí to, nehyde se to. Ale ono je jenom šípač, to nevím. Čo tento jste mi dali? Tady to je ta, ten, na kterým jedou teď servery, takže. No dobré. No to mě posed. No, tak si nebyl paranoidní, čověče. No, nebyl. A já jsem ho neslyšel, protože měl tlumič. To jsou naspawnovaný zombíci, bacha. Adam. Po čem? Už jsou okolo mě, ale my jsme to nemohli, bo my jsme na bicykloch. Nevím, jako ty, ale já jsem na cestě vpredu. A já. Ale vidím někoho na kop, po cestě jede. To za ním druhej. To jsem asi já. Na bicyklu. Já jsem dál od vás na tom, na poli. Jo, jdeme k tebe. Zabož doleva na pole. Naviguj nás k tebe. Teď pěším za váma, koukám na vás na silnici. Aha, vidím, vidím. Hele, Kubo, v té čtyřkolce AS50, takže já ji můžu čapnout a běžet tam. Jo. Nebo maximálně, jestli chcete jídlo, já mám jídlo, pití, tak... Hele, a je tam i kompas, vem si kompas a poslouchej. Jo, dej mi pití. Vem to jakoby ze severovýchodu, abys byl nad tím. Jasný, jasný, chápu. No je to totiž do kopce, takže ty uvidíš krásně z kopce do celého toho lesa. Jinak já mám výhled na jednu tu mrtvolu, no, ale zatím se hele, tam nepřiblížu. Hele, mám ukládat tu školku, nebo... Ne. Hele, já vůbec nevím. Já ji okay, pokračuju. Počkej, dám ti zbraň AS50, pokud... Ty vole, ale já mám jídlo ani do hajzlu. Vezmi si ju z batohu. Malar mi daj nějakou pištolku. Hele, to teď není důležitý, na hlad asi neumřeš, ne, teďka. Jasný. Náboje máš? Jo, mě to hodilo i náboje. Ale já ti pak dám hnedka, jak je kilo. Jasný. Potom mi to daj, počkej, nechaj tak, tebe dám pištol. Ber z batohu. M1900. Hele, vidím jednoho běžet. Jsou tam náhle. Vidím ho, pohybuje se. Vidím mu teďka hlavu. Do prdele, jestli se zvedne. Ty vole, on to zrovna sehnul. To není možný. Ten má takový štěstí. 5 minut a jsme tam. Pak máš GPS suradnice, jeho by nám pomohli, kde je. 64-113. Jenže on vás vybere a zdrhne určitě. Oho, vy jste pod starým soborem? Nad. Nad novým soborem. Je tam, jak tam jsou ty rybůčky, tak tam jsme. 64-113 je nad Černogorsk. Jo, sorry. Já jsem ti dal špatný. 75-60. OK. To je presne kde je on, hej? Čekám ťa na tie testy, malovar. My prejdeme za chvíľočku cez... ...górku. Pod górku. Hele, ja som taky pod górkou. Ty, ale kdybyste to videli. On tam klečel a klamuje nám hlava. Pak si stoupnul, tak jsem začal střílet a on zrovna v tu vteřinu, tak se sehnul prostě. A ono to prolítlo nad ním a on začal zdrhat a schoval se mi za stromy. Kdo to budeš? Hele, těžko říct, 5-10 minut. To jsi jel tak daleko, jo? No, oni po mně docela dost dlouho stříleli, až jsem se divil a já jsem se vybral nějaký místo, kam to schovám, protože to je nad novým soborem, víš tohle. Jsem na kopci, Kem se to jmenuje. Manovare, ne, Altar. Jsem to má za chvilku.
Musím, to bude ještě sranda. A tak akci jsme hledali celý den, že jo? No ty vole. No jenže teď jsem v té akci jenom já, vole. A já jsem v akci jenom z AS50, nic jiného nemám, ale 6000 krve. Já mám 9000 krve a taky AS50. Přejoši, máme ještě něco v té čtyřkolce, tak bychom se ještě tak dobře. No, čtyřkolko, jestli tam zůstane. No, šitr nás vlastně vidí. Starý sobor, nový sobor. Manováru jsem prešel dlouho. Jde. Čekaj, já ti povím. Hele, já to budu muset risknout, protože já když tady zůstanu, tak oni vás vyberou, utečou pryč. Co tak přežiješ aspoň ty. Ještě jednou tvoje souřadnice. Moje souřadnice jsou 75-60 a jejich souřadnice jsou... Počkej. Kde si je dám? 75-61 Oni jsou kousek pode mnou, jakoby v tom lese právě. Jo. Já mám jít od nového soba. Teďka jak jsem střílel, tak ten týpek byl ode mě 200 metrů. Přesně. Jsem si to právě ještě pocitně změřil, abych měl náměr správnej, tyhle. A on se pak sehne, tyhle, to snad není možný. Choď po té cestě, ono tam čekám na konci cesty. Odkud vás tady ten zná? Já už vidím, že mi tady odejde ten jeho sniper někde, tyhle. Já jsem před novým soborom. Před novým, novým soborom, nevím, či jsem stlačil tlačítko, keď jsem hovoril. Už přesně před novým. Kusok. 78-81. Stoj. Čekaj, chodil ono, stoj, teraz stoj. Brzdím. To si ty predo mňou. Ano. Poď si někdy schováš bicykel. Dáme to tuto do stromčekov a jdeme. Ty si dal semok? Jsem dal. Ok, pozor. Oši, ty je postavy nějak neběže rychlo. No ne. Já nějak letím, já totálně letím. OK, tie X súradnice v novom soborí boli 69-70. Hele, Kubo, teď jsem 77-59. 75-60. 75-60? Jo. Tam já. Tak to je... A hele, už jsem zase viděl jedno proběhnout. Hele, Kubo, já jsem teď 77, takže docela nad váma. Ten týpek běžel směrem na západ. A mají hejka limbo. Já nevím, já mám termo. A on je docela daleko, takže nerozeznám ty siluety. Kdybychom se nezastřelili mezi sebou. Tak my už hejkali nemáme. No právě. Já. 75-60, ej. To je nad nami. My jsme 77, jdeme trošku do hlava. No, možná by to chtělo něco, že když třeba řekne někdo, že někoho vidí, tak se všichni zakejbou doprava doleva prostě. No včera jsme se dělali, že lahněme a robíme sudy. Ale to je taky moc nápad, když se tam kejbneš, tak... To je pravda, no. Když si na zemi, tak sud, no, to je jasný, jo. To len, víš, většinou, keď zakričíš, to si ty, nevie kdo, tak se láhne a spraví sudy, ale inakedy se starila, keď... No ale keď je v diálke a zláhneš, to už ho ani nevidíš. Už nevidíš, či robí sudy. No tak keď láhne zrazu, tak vieš, že to je on. No, tak môže byť to enemák a zbadal ťa a láhol si rýchlo. Nikto sa jen tak nezakejve, no to je. Manuela, čakaj trošku, ja mám len makarov. Veď tak... Kuba nepočká.
Kluci, já mám strach. Počujeme nahlas. Hele Kubo, já jsem nad tebou, jako severně od tebe. Hele, tak běž směrem na západ a sleduj to na západ. Jo. Kuba, dobré, idem, keď idem na 75, 60, hej, tak. Tak si vravil, 75, jo, 65. Jo. 75, 60. OK. Jsme tam za chvíločku. A vemte to z jihu a pročesejte ten les. Lamenomety a... Já mám hejkal, takže mě poznáte, ale já jsem nad tím lesem až. Na všecko ostatní střílejte. Honza, ty si jde? Já běžím, já jsem teprve u té vesnice. Petr, ty jsi kde? Moglivka. Já jsem severně nad Kubou, souřadnice zhruba... A přece jenom jak běžím pěšo, tak to není tak rychle, no. A tak přiběhnu a zachráním situaci třeba. O, asi 50. To nejsou ty pičusy, čo včera... Nie včera, prečera? Včera? Ne, nikde nie. Sice oni tu ani... Ale už jsem ho, už ho zase vidím, už jsem ho zahlíd. A vypadá to, že má hejkala jeden z nich. Jsme 76, 70, takže máme ještě... Hele, vidím týpka s hejkalem, klečí tam. No počkej. Hele, já se teďka hejbu ze strany na stranu. Ne, to nejseš ty. Tak ho sejmi. Čílej, no. Já potřebuji se uklidnit, ten mi báš tam počká. Já jsem teda spočul strany na hlavu. Ne, to není. Hej, po mně někdo střílí. Počkej, nestřílej. To jsi střílel po mně, vole. Ne, já jsem teď ještě nevystřelil. Aha. Lehni si na zem, lehni si na zem. No ne, teďka po mně někdo kosí, tak já jsem... Ležíš? Neležím. To není moje. Udělej QE, QE. QE, QE, dělám furt. Jo, to seš ty, ty vole. No, jsem to říkal. Já jsem nevystřelil, ale. Ty vole, to by bylo. Ty vole. Zohni se, to by malo být před nami. Tu máme také pole. Počkej, zameriam to. Ty týpci jsou v lese, já mám teďka tam zahlíd. Ale někde asi střílali, no. Hele, ke mně dopadaly kuky, takže určitě. Fúha, obídeme to z východu. Lebo máme velké pole před sebou, takže musíme obísť celý les. Pojď. Krima zatiaľ pozriem ďaleko hľadom tú horu. Jasné, pokryjem ťa s Makarovou. 1911. Jo, vidím týpka. Jaký směr? Mám štyrku. Jsem to já. Dobrá, prestrý. Jo, já ho vidím ležet. Hej, dobře. Ale ještě je tam jeden. Ok, my jdeme z východu, ak by ten jeden celou už my ho chytíme. Hej, ty vole, vypadalo to, nebo ten vojenský skin. Střílíš? Jo, já jsem totiž zahlídl druhýho. Doufám, že se nedostaneme mezi vás. Mano, já určitě ne. Mano, hlavý les od nás, nie? Toto. Hej, nalavo ten les. Ne, my to obchádzame cez druhý les, lebo nás dajú na polný náhodu. Asi ho vidím. Zakejvej se. Já hlavně mám úplně vypadám jak začátečník, mám začátečník. Zakejvej se, kejvu se, střílej, jestli se nekejvu. Kýval jsem se pro jistotu a já. Já tiež. Já mám kamo, hej. On se odlogoval se. Ty vole! Ale jednou jsem mu zasáhl. Takže jak se naloguje... Pobíž za mnou dolů. Jak se naloguje, bude mít 20 minut, ne? Tu, že se nemůže hýbat. Já jsem se měl přehodit na AS-50 a měl jsem ho trefit na jednu ránu. On se teďka nehýbal. Hele Kubo, za tebou směrem na západ. Běžíme k vám.
Hej Kubo, hodně, hodně dobrý. Jsem tady u jedný mrtvoly. Tak já se nagýru z něj. Jo, ten má M4 s tlumičem. Není to ten? Kamer. Miku, vám přičíme ze severu. Nej, tak tady ty logouty, ty vole, to fakt nesnáším. To nevíš, jestli si nepobojde na jiném serveru, nejlogne se sem a... No, proto jsem se pýtal, že či nebude náhodou teraz 20 minut ležet, keď si ho raz trafil, mal by být v šoku. Kubo, kde seš? To záleží jak kdy, no, někdy to zareaguje, někdy já jsem teď u toho jezírka jednoho. Tak si tam na... Vem si úplně všecko vybavení. Já si najdu svojím to... A já potřebuji o té transfuzi, já vidím úplně hovno. Strelíme jich tady. A pozřeš si one, či je v posedě. Tak já doufám, že tady byly jenom dva, no. Já tam mám věci, manovar. Tak já běžím k tobě. Já se pokouším najít si mrtvou, mám ten začátečnický batoh, pořád tohle to mě nejdřív, poznáš. Nejdřív si vem všechny věci a pak si lehni pod nějaký strom, abys vůbec nebyl vidět. Jasný, jasný. A já se tam připlížím a dám ti transfuzi. Ne 7566. To ještě někdo pochybuje o mý kompetenci vlastnit L85? No, nejvíc borec. Dobře, jdeme na... Ještě 5 čtvrčeků vezme u vás. Mali byste já vás vidět. Já dneska už věřím na Mountain Dew tu. Já už taky. Přesně. Na druhou stranu já mám to Mountain Dew, umírají úplně všichni kromě mě. Se napím, ale že budeš nešťastný. Budeš mít tak v Konstantinovi, když nesl to kopí osudu, tyjo. Všichni umírali okolo. Mali byste nás vidět, jdeme z východu do toho. Ale tak už jsem u svojí mrtvoli. Nevidíte nás ještě? Bude si vidíš to jezírko. Někdo to pozrite, či první dva, co jsme zabili, či tam je zostali. Ještě nejsme při jezírku, jsme 075063. Hele, ty vole, já jsem naduplikoval ten velký batoh. Mám ho nalepený na noze, co to je? Co to jako jinak je? Jinak ten Lumik odešel, takže tam asi pro ty věci nikdo nepřijde. Ško ticho? Aha, já že jsem počul muchy. Ani se jim nedivím, jsem s nima tak vypek, že... Jsi zabil 5 lidí, ne? Za dnešek jsem zabil 5 lidí, no. Ne, teď jsi zabil minimálně 3, ne? Tady jsem zabil 3 a čtvrtýho bych zabil, kdyby se neodlogoval. Já jsem dvakrát toho jistýho. Petře, tak já teda jdu k tobě, jo? Jo, já jsem u toho jezírka. Utěkám, jak umám. Hele, ten týpek má taky M9 s tlumičem, ale to já nechci. Má na Markovko ještě. No už jsme 075061. Jazierko hľadaj teraz. A už asi vieme, kde sme, už som bol asi pri týchto jazierkách. To sú tie vidím niekoho bežet. Zastavte sa všichni. Zastavte sa. Stojím a ležím. Kejvejte sa. Kývam sa, robím. Teď si niekto lehnul. To som ja, to som ja. Kejvu sa, kejvu sa. Tak to je Boris. Kývam sa. To je Boris, dobrý. Boris, vem to, jo, tam, presne tam. A vedle tebe běží, jo. Ale tak kluci už tam běžej. Hej, hlavně prosím vás někdo přijďte, dejte mi tu transfuzi. Ale kluci, tak mu dejte transfuzi, já budu radši hlídat to místo, ze kterého on se odlogoval. Mí mrtvole jsou však dva balíčky z krví. Já ti z radostou dám, chcem být hero. Tohle je to jezero, kde jsme skapali. Ne, tam je to jezero. Přede mnou. Přede mnou. A Kubo, my jsme ti dali tanky teda. Damage. To jo, no. A, tu je mrtvolka, dáky, hej Kali. Asi to je jeden z těch, co jsem si to AKM, jsem já, hele, tady ten, kdo je u rybníčka. M16A2, stanoví. Vidíš ten vato, který mám na noze? Jo, já jsem tady zemřel, tady jsem zemřel. Zomrel. Tamhle koukám, tak tamhle v té oblasti, tak na té trávě na kraji toho lesíka, jak je ten smrček, tak tam se odlogoval ten týpek, kterýho jsem postřelil naposled. Takže tam si dávejte pozor, jenom kdyby se nahoru přihlásil zpátky. A jinak tamhle nahoře jsem zahlídnul tu mrtvolu Heikalu, takže když tak jeden z vás pojďte se mnou a mrknem se tam. Jdeme, jo. Jo, jsem tu. Moment, já jenom zjistím, kde to bylo. Ale vidím týpka nahoře. Co možná já. Tak kejvej se. Kejvu, co můžu? Nevidím kejvání. To je ona, to je... Na poli? Lehni si, lehni si. Víš, co to je? To je prase. Ne, to není prase.
Tak to střílej. Povedz, kde to je, kde to je? Teď ležím. Všichni si lehněte. Všichni, co mě slyšíte, si okamžitě lehněte. Ležím. Na horizontě je? Norny. Z toho zabili? Já jsem mu killnul. Chudák, tyjo, to už jsme dneska zabili třikrát. Na mě si nikdo nepřijde. Je to dneska tolikrát zemřel, chudák. Tak jo. Jeden se mnou. Bacha, či nemal kamaráta? No právě. Potom, kde si ho ty teoreticky zabil? V které oblasti? No, tamhle jak mířím teďka. Tam trošku nižšie, v tých kameňoch. Jo, pod těma kamenama nalevo. Leží tam, má hejkala na sobě, mrtvola. Aha, vidím ho krvácať, má hejkala. Norny ho to kiklo. Norny, jo. Umřel asi před dvouma hodinama, jo. No vidím, už má hejkala a toto. No, fakt, že jí má, hele, on jí fakt má. A má v sobě Gilly Suit, takže si ho hnedka můžeš vzít, Boris. Jo, super. A počkej, vyzleč mi to. Vezmem tu L85 dnu na město DMR. Utěkám, kulám. Já bych s tím hrál teda znovu raz, znovu, ak to nikdo nechce. Lebo... Běžím, kulám. Tak to bylo řeký. Dám mu tam DMR-ko. Stana GSD tu má. A má u sebe hlavně ty náboje do tý... Do té AS50, ty originál. No, vezmeme jich. Camping 10 plus. A má u sebe dálkoměr. Má u sebe M9 s tlumičem, hele. Má u sebe Night Vision. Rozlečím se. To musel někde obrat nějakou vrtu, jo, a má u sebe ty nálože, takže já jsem je vzal. A má u sebe AS50, takže jestli někdo chcete, tak má v bagu AS50. Tak si to hnedka vente. A, jo, a má tam ten další Night Vision, takže má u sebe dva. Musíš počkat. Co potřebuješ? Já hlavně potřebuji baťoch právě, tak si vezmu tady Alispec, co má. Ale to... No počkej, já mám jeden batoh naduplikovaný na svý noze, tak to můžeš zkusit sundat. A jde sundat, jo? No to já nevím, že jo? A dá ti tam starý. Kam jdeš, tak zober z mýho levého, zober z mého backu, věc, co potřebuješ. Vydrž, back si vezme. Ale tak teď už byste mě měli vidět, vyjíždím na okraj toho lesíka. No přinejmenším slyšet. Někoho vidím utíkat s hejkalem. To je Boris. Zakývaj sa. Ja som pekul. Presne za stromo si začal kývať. Ale ja si vzmu ten baťoch a přeházím si nejaký ty věci, ja nemám místo teďka. Už si zobral toho všetko. Ale takže kde vás najdu? Som tady to som pobral, som vzal. Přijeď k tomu jezírku přímo. Jo, pokusím si to najít. Počujeme tu Tatra. A už ťa slyším. Jo. Manovar. A Honza, myslím, že... Jo, som mu nejaká jezírka. Ten, ktorého sme zabili pred chvíľočkou, mal Coyote Pack. Manovar. Ty vole, ty vole! Do prdele. To je. Jsem na boku, kurva. A ona to ser. Já už jsem pri jazere. Manovar, máš ty zdečka? Mám. Ty ve, prostě sjel jsem tady do toho lesa, no. Na to se vyser. Do hajzlu. Vem si z toho prostě, co potřebuješ. Jestli něco tohle potřebuješ. Tohle tak po servestartu to tady bude, a to uložím. Jestli něco chcete, a zakopejte to a jdem už, ty jo. Už to zakop. M4 A1 CCO, tam již není. Ok, já to zakopám. Máte smůlu. 3, 2, 1. Máte smolu, jasekové okienko. To teď bude často. Na tom uver. Ta čo je to za Slováka, toto? Tuj! Za toto sa štúrbil! Tak Moravák, ty. No veď, jak Moravák.